vás vítám u vyhlášení hráče sezóny 2025-26 kategorie U17 a mým hráčem se stává Šimák. Odůvodnění je takové, že byl konzistentní v bráně, nedělal žádný extra hrubky a byl většinou pozitivně naladěný a je to borec. Strejda Maťák s anketou. Hráč kabiny Matěj Dorostu. A za mě to je kvůli jeho výkonu na hřišti je to náš nejlepší střelec a zároveň kapitán, tak aby zvolil Krištofa. Takže hráči sezóny by jsem dal Krištofovi. Hráče sezóny bych chtěl zvolit Krištofa, protože hraje fakt dobře. Čau kaštani, je to tady zase po roce. Můj kůň je Maty Soukup za jedinou jeho schopnou levačku v týmu a 6metrový prst. To je jasný. Tak hledám nejlepšího hráče sezóny a po domluvě tady se Sonem a s Kristiánem jsme se shodli, že je to Umlik. Takže já vás zdravím, mého hráče sezóny vidíte právě za mnou. Za můj půl rok na kaučuku bych to dal Péťovi Umalfovi za jeho kvalitní výkon do defenzivy, tak do ofenzívy. A Péťo, gratuluju. No a domácího dorostu bych dal svůj hlas Krištofovi, protože měl hodně dobrou sezónu, hodně gólů, dařilo se mu a myslím si, že to byl jeden z nejdůležitějších hráčů určitě. A hráče sezóny u mladšího dorostu bych dal asi Samkovi, protože vždycky, i když tam byl třeba půl hodiny postarších, tak tam vždycky udělal strašnou práci a dokázal to vždycky pohodlně protáhnout a my jsme z toho měli vždycky dobrou šance a někdy z toho byl i gól, takže byl podle mě dobrým přínosem. Takže hráče sezóny dávám Alexovi. Takže u hráče sezóny vybírám Sofího, protože si myslím, že se skvěle adaptoval do týmu, skvěle zapadnul a že to je nepozvratitelná součást. Čus, takže natáčím video hráče kabiny a bylo to fakt těžký, dobré na pláži. A jako když jsem se rozhodl mezi Alexem a ten mi došlo, že vlastně vůbec neběhá. No tak jsem si řekl, že tak Krištof, tak ten to má mě tak. Čau, můj hlas za hráče sezóny dostává Samuel Svoboda, protože byl prostě konzistentní a dal nějaký bangry a tak, takže jo, Samuel Svoboda. Takže čau, jsem právě na záchodě a chtěl bych tady říct můj hlas, komu chci dát za hráče kabiny a podle mého názoru by si měl zasloužit Šimon Chadima, jelikož mezi těma tyčkama chytal moc dobře a neměli jsme hodně čistých kolon do této sezónu. Takže je to skvělý kluk, hrál dobře, mám ho rád a myslím si, že se to zaslouží. A jo, to je všechno. Šimona jen tak dál, těším se na příští sezónu, bude to ještě lepší. Čau. Tak čusenky Kaučuk, můj hlas patří Alexovi za jeho dobrou defenzivu, spolupráci a přeju mu hodně štěstí. Takže čuzoši, můj hlas pro hráče sezóny U17 získává naše holubická střela Maty Soukup, protože i přesto, že hraje jenom jakoby půl sezóny, tak týmu neuvěřitelně pomohl a byl za mě jedním z nejvíc produktivních hráčů na hřišti.